Zdravím vás, lidičky, mé jméno je Ganistr a rád bych vás přivítal u hry Terrarie. Co je Terrarie? Terrarie je sandboxová hra s plně otevřeným a zničitelným světem od firmy Relogic. Ano, přesně tak. Svět je od firmy Relogic, stejně jako celá tahle hra. Takže jde se hrát. Samozřejmě bychom mohli začít tím, že si tady pokácíme pár stromů a tím taky začneme. Ale řekněme si rovnou, to není nejzábavnější část, kterou teď z začátku můžeme dělat. Takže bych se teď rád vypravil na nějakou skromnou výpravu, kde bych si nazbíral pár začátečních itemů. A než bude noc, tak bych si rád postavil baráček, ale do toho máme ještě čas. A výborně, první železo. Na začáteční armory docela dobrý. A nicméně v pozdější části hry už ho potřebovat vůbec nebudem, ale teď se hodí. A nějaký zelený slimejš. Doufám, že nás nedohoní. Vypadá to, že ne. Protože, no, tuty jsou zatím slabý, ale v pozdější části hry můžou být dost otravný. A oni i tuty můžou být otravný, když se jich sejde víc naraz. Olala, nějaká podzemní kejvka. Tak, se na ní jdem hned mrknout. Tamhle koukám, máme i nějakou trhličku. Jsem docela zvědavý, co v ní bude. Tak, konečně, výborně, pro vás. A stone block, jo, to jsem teď vykopal, takže nic zajímavého ani extra. To doufám, že v té trhličce najdeme nějakou užitečnou blbost. Jo, tady už je ten modrý slime, ten je zase drobátko silnější než tyhle zelený prdi. Ty zelený prdi jsou celkem easy na zabití, dokud je jich málo. Ale, jak říkám, čím víc, tím hůř. Tak, co pak tu máme? Glowsticky jsou dobrý, když se jde těžit. Shurikeny, výborně coopers, nějaký prachy a granátky. Oh, lala. Takže rovnou si čmajznem i tu trhlu, protože trhly se vždycky hodí. No, respektive jsem je línej je vždycky craftit, ale to nevadí. Proč si je nevzít, když je Proč si je nevzít, že jo? Proč si je craftit, když je může mít zadarmo? tak, výborně. Tam dolů radši skákat nebudu, takže doufám, že... Ne. Dobře. Myslíme něco lepšího. Postavíme si tu takovou malou platformu, z který doufám, že už to bude stačit výborně. A teď se nesmíme nechat zabít tu tím modrým prdem. Výborně, kryt. Něco mě healilo za 20, nejspíš jsem vykotal houbu. Nebo co mě sakra mohlo healnout za 20. No to je jedno. Inventář se tady otevírá mezerinkem. Co to zase melu, ty vole. Otevírá se tu escapem, ne mezerinkem. A toho green slime vypadá jako modrý slime. A nám se tu postupně začíná stmívat, což není nikdy dobrý, když se nám začíná stmívat. Jelikož je to tady poněkud méně přívětivý než ve dne. Takže bych rád si postavil nějakou základní chajdu, třeba tady na kopci. Přes noc, ale ještě pořád máme čas. Takže, lala. Vypadá zajímavě, v poušti bychom mohli něco dobrýho najít. Výborně, začíná sněžit v poušti. GG. Ale ne, sova. Výborně. Tak tohle je velmi zajímavé místo. Ale já bych nerad nasral tohohle supa, ne, druhý sup, pomoc, oni jsou moc silný. No, do sněžního biomu teď rozhodně nepůjdu, nejdřív se tady musím nějakým způsobem vypořádat s těmahle hnusákama, hned vpravo na mě jde další, už mám jenom 73 životů, sakra, ne. Oni mě snad nepřestanou pronásledovat, no ty kráso. Tak, myslím, že jsme asi v koncích, jedině, že bych je zkusil nějak zasáhnout těmahle. Výborně. Ty krásu, no. Nice. 6 životů, jo, to jsem měl propočítaný. Takže potřebujeme nějaký ty materiály teď, aby jsme si mohli postavit domeček. A nebo bychom se taky mohli zakopat někam do díry, tož je druhá možnost, ale... No, zatím, dokud tu nejsou zombíci, tak budeme tady nahoře. Že to se mi zdá jako lepší řešení problému.
Nebo taky ne. Tedy si postavíme takovou boudičku, malou, tady v té rozhodně nezůstanem. No, i když mohli bychom, ale spíš najdu lepší místo, kde si založit dům. Tak, co si můžeme vykraftit? Rozhodně si vykraftíme nějaký ty torčky. Vše půjdeme do hlubin. A půjdeme objevovat. A nebo taky ne, protože bychom tady byli 100 let, než bychom něco našli takhle. Tak se radši jdem porozhlídnout po nějaký ty kejvce, což není úplně nejlepší nápad a teď jsem si úplně nevšimnul tohohle malého parchanta, který za chvilku půjde dolů. Tak, výborně. Jo, rozhodně bych se chtěl, co to zase je. Purple. O, sakra, ten už je silnější, to jsem nevěděl, že na začátku hry na nás chodí už takhle. Jsem byl většinou zvyklý, že nás chodí pořád jenom zelený nebo takhle, ale... to není dobrý. Tohle není dobrý, tohle něco je, tak to není dobrý. Že vidím úplný prd. Tak, už, no, vidím úplný prd to za prvý a za druhý nám dochází kyslík, výborně, dokázal jsem se z toho dostat. Tak, nahoru prosím, děkuji. Proč plejtvám tím dřevem, když mám hlínu a na mě něco skáče, tomu bych se rád vyhnul a už je noc a my se odsud musíme rychle dostat, jinak jsme drobet v přití. Nevšímejte si mě, já to jenom kopu. A chci se prokopat nahoru, nebo respektive dolů a pak vylézt nahoru. Nebo se nějak úplně dostat pryč a výborně, tak se to tam dole užij. Ještě, že po mně nešel, nejspíš si mě nevšim, nevím proč tam spadnul. Tak. Mohl bych se zazdit, ale to zatím dělat nebudu. Že si myslím, že se zatím ke mně nikdo nedostane. Je tu těch mobek celkem málo, jsem to čekal teda mnohem horší. A ono mi to oko možná ještě ukáže pořádně. Výborně, za 6, co? No dobrý, já ji dám za 6 a ono mě za 16, za 19, dobrý. Ale docela bych rád, kdybys mi uhl z cesty, ne, výborně. Tak jsem úspěšně chcípnul. U prvních enemáků v podstatě, který jsem potkal. GG. Hvězdička. Ty se dají pak tom docela dost dobře použít. Ne, respektive dost dobře. Používají se pro získání many. A potom se dají craftit magické itemy, ale to až potom. Ale rozhodně je budem sbírat a tu manu si craftit, protože se dost hodí. Zase vidím úplný prd. Tak. Tak, takhle si uděláme cestu s stromem, vypořádáme se s tutím, možná, jestli nás to nezabije, ale přestává se mi to pomalu, ale jistě líbit. Tak, ty tam buď. Nechoď k nám. No, když co je tohle, jo, to jsou ty slunečnice. Potom bych si možná udělal dům někde nahoře v tom stromu, nebo někde v podzemí, ale to fakt ještě taky nevím. Teď bych rád našel nějakou kejvku, kterou jsem možná právě našel. Ty pádost. Ne! Borně. Ale jsem zase umřel, tohle není snad nebezpečný. Padá to, že ne? Což je jedině dobře. Tak, další váza. Tak, se jdeme kouknout dál. Borně. Olan, co to je? Yellow slime, really? Sakra, pavučiny, ty se nám budou hodit na postel, ale teď momentálně se... Výborně. Už jsem čekal, že budeme zase mrtví. Ne, kam jsem to postavil? Sakra. Výborně. Konečně. Tak červ! Ty vole! Ne! Co to tam vidím? Tam je ne, to je jenom chobotnička, ale ten červ mě dost znepokojuje. Výborně, ještě jeden hit od červa, jsme mrtví. To je vždycky dobrý vědět. Tak pojď. Jsem tu na tebe připravený. Možná. Tak. Ty seš, tady seš. Zlatá truhla, no tak to musíme přežít, Zlatou truhlu chci, vážně chci. Tak.
Tak pojď sem, nejdřív se postaráme o to červa a pak až půjdeme dolů. Červa jsem, life crystal, ty krásu, tady je to bohatý. Tady je to bohatý, úplný zlatý důl. Tak, pěkně ho takhle už díbem, pomalinku, ale jistě. Hlavně nás nesmí zabít, fakt. Ne, máme jeden život. Ty kráso. Výborně, měli jsme heal potík. Myslím, že v tom případě dost dobrá investice. Tak. A teď rychle. Flare gunna, moje oblíbená věcička. Hodně oblíbená věcička. Nicméně zatím nemáme u sebe žádného obchodníka, u kterých jsme si kupovali další světlice. Ale hodí se to. Můžeme si takhle pěkně osvětlovat prostor před sebou. A zapalovat nepřátelský monstrovi, ale jenom v tom případě, že se trefíme. A tohle bych si taky ještě rád vzal. Vykutej to! Dělej, ne. Jo, mám ho, fuj. Tak, a výborně. Já myslím, že jsem malinko v průseru, ale nechci nic říkat. Já myslím, že mám zase jeden život, ale ne. Kolik mám u sebe? No, naštěstí, když chcípnem, tak se ztratí jenom inventář. Respektive tak se nestratí inventář, ale ztratí se jenom peníze. A já myslím, že jsme malinko v koncích, výborně. Tak. Já myslím, že tahle výprava byla poměrně úspěšná, i když jsme chcípli. Ale rozhodně se tam půjdeme kouknout ještě jednou. Co to tady zase je? Jaký zombík, tak se s ním jdem vypořádat. Tak pojď. Pěkně na férovku, ne? Když náš žádný mečík. Doufám, že nám z toho padne taková jedna zajímavá zbraň, která je na začátek hry dost dobrá. Hodně dobrá. Já tady musím nějak ubodat. A pak se rozhodnout, kde postavíme ten začáteční barák. No, já si myslím, že tohle jako ukázka hry stačila. A rozhodně se koukneme na další díl. Takže díky za pozornost a čau.